Ahoj, ahoj. Já jdu teďko na focení, jdu mě nějak upravit a potom vám ukážu, jak to probíhá. Už je to v procesu, rotace pravidelně. Berci v kulturním domě našim v Bratislavicích. To vám super čepru čes. Zatím jsme v tomhle tom parku kavátky. Zatím budu českou kavátky. Teďko pojďím tepláky. A tam je to kavíná. Všechno vidíte na fotkách samozřejmě. Škotek? Škotek. Škotek. Hlavní dokumentace, focení, samozřejmě dobré jídlo. A tady je Klárka s Márou. Vlastní epes adres. A jsou tam moji nejí z Liberce. A konečně se vidíme po Kalifornii. Dobrou. Dobrou.